Hráli jsme zase další super zápas, napadalo nám to tam a pak už se hraje lehčej, takže jo, dobrý zápas, zase jsme je přebruslili a přestříleli, jo, takže paráda. Dostáváme hodně gólů celkem na to, kde jsme a vedení si stěžuje, takže jsme chtěli to znovu, ale bohužel, no, tam jsme udělali faul do třípe, nesmyslný a dostali jsme gól. Se stane, ale to je jako, v podstatě je to úplně jedno, protože jsme vyhráli jako tým. Kluci, za dva poslední domácí zápasy 16 gólů, nejste sami překvapený, že to tam takhle padá? Daník začne. Já trošku překvapený jsem teda, ale mám z toho radost, hlavně, že si Buchta trefil zase. Buchta co? Tak po tak nádherných pasech to ani nejde se netrefit. Vzpomněli jste si na začátku zápasu, když jste dali dva rychlý góly na ten minulý zápas s Brnem, že by to mohlo být něco podobného? Já musím říct, že mi to proběhlo hlavou, ale moc jsem tomu nevěřil, že by se to zase vystoupilo až k tomuhle číslu. Tak očividně si na to vzpomněli lidi, když zašli hruva 10, takže nám to taky proběhlo hlavou, ale asi jsme tomu moc nevěřili, že by to mohl být podobný průběh. Dal jste dva góly, jeden v první a druhý ve druhé třetině, pak jste měl de facto 35 minut na hat-trick, myslel jste na něj? De facto měl, no, ale myslel jsem na něj, přímo mi to furt připomínal, ale myslím, že jsme předvedli pak další hezký akce, který bohužel nevedli ke gólu, ale myslím, že k mýmu gólu, Jarda to tam napálil. Dneska jste hráli ve speciálních dresech, je to těžký zvyknout si na to, že mají spoluhráči jinou barvu na ledě? Ne, určitě ne, naopak ty reflexní pruhy mi tam hodně pomáhaly, možná díky tomu jsem to Buchtovi občas nahrál.